Televize Diormany uvádí Ten do svět díl 2. Tak co budeme dělat? Mám chuť na vapu. Tak koupíme. Můžeš to užívat, no. No co je? Bobek umřel. To čípnu. A co je? Bobek umřel. Mám v piči. Slyšela jsem to, tak Bobek umřela? Jo, slyšel. Tu prdele, pojistky se vyply. Ne, běž pryč. Ne, vypadni ode mě. Fuj. Já jsem těhotná. Ty vole, drž piču. Já jsem tím hodila. Dítě, zabije tě, i když to nechceš. Už jí mám dost. Chcípni! Ty piču! Dítě.